Geometrická tělesa, krychle, kvádr, cvičení čtyři. Na tečkovaném papíře jsou zobrazena nedokreslená tělesa. Kolika čarami byste je dokázali dokreslit? Poznáte, o které těleso se jedná? Zajímavá úloha. Tak já si vezmu tady pastelku a budu dokreslovat. Tady ten spodek. Tady by si myslím, že chybí. A ještě tady ze zadu. Tak. A já si myslím, že je dokresleno, čili jeden, dvě čáry jsem použil a dokreslil jsem krychly. Takhle jsem viděl znázorňovat krychly. Kry. Le. Tady čtverec, tady čtverec, toto vypadá také přibližně jako čtverce. Je to tak? Je to krychle a dvě čáry stačily? Je to tak. Další. No tak tady toho mám dokreslovat víc. Nejdřív bych dokresloval tady čáru, abych měl tu horní stěnu. A teďka začnu dodělávat tu přední. A ještě tady takhle vzadu, jako předtím. Jeden, dva, tři, čtyři. Takže Čtyři čáry mi stačily k dokreslení. Tady to jsou obdelníky. Takže to bude kvádr. Kvádr. Opět se přesvědčím. Jo, je to tak. Je to tak. Ale tohle je výzva. Máte tečkovaný papír? Máte? Tak to je fajn. Protože si zkuste takovouhle krychli nebo takovýhle kvádr na ten tečkovaný papír narýsovat. Můžete i načrtnout od ruky, ale když byste to dokázali pospojovat, ty tečky, podle pravítka, tak to teda smekám. Zkusíte krychli a kvádr na tečkovaný papír? Držím vám palce.